To je feťák, ty vole. Dobré, nemá to někdo 20 tady za drobný? Hej, ty nemáš 20 tady mám nějaké drobné? Vidím. Máš na 20, tak kdyby si koupil třeba to matonku, tak koupil. Co si můžeš říkat, no? 20 máš, ne? Když 20 to je 50. Ty blbá. Neboj to. Tak co jsme probírali minule? Víš si někdo? Medílu, ne? Mluvám mám žízeň, abych vraždil. Tak. Co to je? Kdo to napsal? Kdo to napsal? To není křida. Čím mám název? A neschválám na to. Fix není, čím mám stát? Pak čím. Takový feťák. Dneska doděláme. Vypaď. Jste tady, jo? No, pozdě jsi přišel. No, mluvenou hodinu mám. No, až tady se někdo začíná. Tak. Probírali jsme medí, co to píše? Medieval! S dvěma... Se třema kreténa. Kreténa, no to se posrál. Ty sráči, vypni ten mobil, sráči. Ano, už to je. Kde je to?